vážený pane prorektore, vážený pane primátore, vážení páni současní, ale i bývalí děkani a proděkani, vážení soutěžící, dámy a pánové, milí hosté. Sešli jsme se zde zvědaví, abychom se v přímém přenosu dozvěděli výsledky letošního ústředního kola 53. ročníku biologické olympiády. Jmenuji se Vladimír Kořen a mám tu čest vás provést dnešním slavnostním večerem. Tady udělám odbočku, dneska oni v Blesku napsali, že jsem tygr českých silnic. A těch 570 km, které dneska musím ujezdit, tak jsem zatím zvládl bez jediné nehody a viděl jsem krásy naší země, teda je takhle to Libický luh, Litovelské pomoraví, Hranickou propast. A ty jsem tady v Ostravě a čeká mě ještě cesta k soutoku Moravy a Dyje, což je taky nádherná biologická záležitost, ale co vám budu povídat. Biologická olympiáda je předmětová soutěž ve znalostech z přírodopisu a z biologie, určená žákům základních a středních škol. Soutěž každoročně vyhlašuje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Organizačním zajištěním je od 1. ledna roku 2009 pověřena Česká zemědělská univerzita v Praze, kde sídlí jako rektorátní pracoviště sekretariát biologické olympiády. Odborným garantem a řídícím orgánem soutěže je Ústřední komise biologické olympiády. Tato předmětová soutěž vznikla už v 60. letech minulého století jako snaha podpořit žáky a studenty v zájmu o biologii. Já myslím, že ta současnost rok 2019 a ta situace, kterou prožíváme z hlediska toho úbytku biologické diverzity na planetě Země nebo z hlediska globální klimatické změny, dodává této soutěži ještě na dalším významu, protože jste to vy, kdo musíte vyburcovat tu naši společnost, ty naše politiky, ať s tím něco dělají, že, pane primátore? Protože já jsem starostou Říčan a jakmile mě někdo nekopne, tak nic neudělá. Takže já už jsem měl přednášku teďka na gymnáziu Menzi, tam sedí ti žáci a studenti s tím IQ 130 a výš, taky jsem nevybízel tvrdě do nás. A hlavně hledejte řešení, jak to vylepšit, protože se nacházíme na poměrně takovém vachrotém vrcholku něčeho, co se možná třeba nedá zabrzdit a musíme s tím všichni něco udělat. První ročník biologické olympiády se uskutečnil v roce 1966. K zásadním milníkům její historie patří její uvedení na celostátní úroveň v roce 1970 a na nezapomenutelných 12 československých roků v letech 1981 až 1992. Poté následovalo založení Mezinárodní biologické olympiády v roce 1990 na tehdejšího Československa. To je důležitý milník a tady vám dám zase takovou vstupku. Můj kamarád z gymnázia Stata Hota, ten se účastnil prvních kol Mezinárodní biologické olympiády a teď bojuje za jeden poddruh orangutanů, kterých už je jenom 800 na světě a hrozí zatopení jedné takové krásné, biologicky velmi pestré lokality v Indonésii a má internetovou petici. Tak ho prosím podpořte, jestli si to můžete najít, protože je to moc důležité. Mezinárodní olympiáda fungovala a i ta česká, i po rozdělení Československé federativní republiky po roce 1993. A usamostatnila se i ta slovenská část. Letošní 53. ústřední kolo se koná ve spolupráci s Přírodovědeckou fakultou Ostravské univerzity pod záštitou rektora Ostravské univerzity profesora Jana Laty, rektora České zemědělské univerzity v Praze profesora Petra Skleničky, hejtmana Ostravského kraje profesora Ivo Vondráka a primátora Ostravy inženýra Ivo Macury. Myslím si, že by si zasloužili velký potlesk.
vůbec nezlehčoval, protože pastů, primátorů, starostů, hejtmanů chodí spousta žádostí o záštitu. A jenom se tím probrat a dát prostě tou svou, děkuji, na vodu taky dojde. Dostat těm záhostům je docela složitá záležitost v rámci toho programu a samozřejmě i v rámci nějaké té finanční podpory. Tématem letošního ročníku, tedy i soutěžních úloh, je mládí vpřed. To jsem to říkal tady na začátek, jsou aktivisticky, ale ono to není jenom o ochraně životního prostředí, ale je to také o tom vědeckém poznání, protože kdo jiný než vy mladí, byste tu vědu měli posouvat dál a dál. Dovolte mi nejprve poděkovat tradičním partnerům biologické olympiády. Jsou to především Olympus Czech Group, člen koncernu. Koukal jsem na ty mikroskopy, hodně dobrý. Intraco Mikro, společnost SRO, taktéž. A dál Fakulta lesnická a dřevařská České zemědělské univerzity v Praze, Fakulta životního prostředí České zemědělské univerzity v Praze, Lesnická a dřevařská fakulta Mendelovy univerzity v Brně, Přírodovědecká fakulta Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, Přírodovědecká fakulta Masarykovy univerzity v Brně, Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy v Praze, Česká společnost entomologická, nakladatelství Vesmír, Živa, Lingera SRO a také nakladatelství Triton SRO. Všechny tyto organizace se spolu podílely nejen na organizaci, ale také na cenách, které nás tady čekají, které pošelávám a vy určitě taky, protože se máte na co těšit. Letošní ústřední kolo významně finančně podpořili Moravskoslezský kraj a statutární město Ostrava. Poprosím znovu velký potlesk. Potlesk vlastně patří hostitelům této soutěže, takže by se slušelo dát hostitelům také slovo. Já bych poprosil jako prvního pana primátora statutárního města Ostravy Ivo Macuru. Dámy a pánové, kolegyně, kolegové, přátelé, studenti, je mi ctí, popravdě se přiznám, že jsem snad ještě v téhleté roli nikdy nebyl, abych byl u slavnostního vyhlášení vítězů biologické olympiády. Já jsem jako student, si pamatuju, že jsem absolvoval několik kol matematické a fyzikální olympiády, biologii jsem nějak nedospěl a rozhodně pana kolegu svého Spuříčan v tomhletom obchodu netrnufnu, ale mám obecně úctu ke vzdělání, k lidem, kteří toho vědí hodně, mám rád lidi, kteří toho vědí víc než já, těch je spousta a snažím se od nich učit. I já se samozřejmě uvědomuju a díky za ten apel ze strany pana moderátora, že jsme někde v době nebo ve chvíli, kdy si aspoň já to doufám, více a více lidí uvědomuje ten, řekněme, tu dějinou a historickou zodpovědnost za to, co přijde po nás, z hlediska tedy ochrany přírody a další věci. Jsem rád, a teď se trošku přikřivu polivčičku, mluvám se za to, že statutární město Ostrava je jedním z mála měst, myslím jedním ze tří v České republice, které má zpracováno čerstvě, tedy adaptační strategii na klimatickou změnu z loňska, z konce loňského roku a letos je ten rok, kdy chceme začít naplňovat. A byť tou nadějí jste hlavně vy, tak už tady bylo řečeno, čili ne mladí v hajzlu, ale mladí před, to je dobré zvuky a my skutečně ve vás vkládáme velkou naději a přesně jak říká pan moderátor, že nás dokupete v nějaké akci, nějakému činu. Takže já vám děkuju, že jste tady, že jste vůbec absolvovali tuhle soutěž. Těším se tedy na vyhlášení výsledků a přeji vám, nestrácíte optimismus a nestrácíte hlavně touhu měnit svět, protože ta je důležitá a my vějíme o světelí, musíte vidět mě. My už soužíme, že? Ale taky za ty taky. Primátora statutárního města Ostravy.
Pane primátore, já bych to viděl jako trošku bojovněji. Já samou chvíli po této soutěži jedu na správní radu nadace partnerství. A tam je potřeba taky pomoct, protože my jsme si vytkli takový cíl, že v průběhu vlastně následujících měsíců, možná i roku, uděláme takovou výzvu 10 milionů stromů pro Českou republiku. To znamená, aby každý z nás měl nějaký strom, který by si vysadil, který by zaléval, který by pečoval, byl to ten jeho stromeček. Takže nejenom v Ostravě, doufám, že zamakáte, doufám, že naši studenti nás vždycky pomohou, zástupci univerzit, protože se to týká každého z nás. Takže taková maličká výzva, to se prodalo, ale teď tu máme druhého hostitele a tím bude prorektor Ostravské univerzity, pan docent Pavel Drost. Vážení studenti, vážení hosté, dovolte mi, abych vás jménem pana rektora pozdravil. Pogratuloval vám k tomu, že jste se dostali do toho celostátního kola biologické olympiády, protože už to je velké ocenění. Já si myslím, že tady vítěz je sice jenom jeden, ale pořád to, co jste tady zažili, to, co vazby, které jste si tady vytvořili, jsou nesmírně cenné. A musím vám říct, nestraňte prosím ideály učit se dál, vzdělávat se dál. I když vás mnohdy zrazují náš svět, náš komerční svět, tak nás zrazuje. Já jsem strašně rád, že když to Endgame včera premiéry, takže jste strávili biologickou olympiádu a že jste na ten Endgame taky podíváte možná, ale budete to mít trošičku ze spoždění. Nicméně, chci říct, nestraťte tady tyto ideály ve vzdělávání, ale nestraťte tak ideály v tom, že vy můžete změnit svět. Já bych chtěl uvést jeden krásný příklad. Na začátku pan profesor Černý vyzvedl jméno Marka Eliáše, který říká a poznamenal teda, že Marek Eliáš se významně zasloužil o rozvoj Ostravské univerzity. Já bych to chtěl potvrdit, protože musím říct, že jsem na katedře biologie už 20 let, ale člověka, který jako s takovouto erudicí mění kolem sebe celé prostředí a mění vědu, to se málo kdy něco takového vidí, takže nenechte se zlomit, nenechte si vysvětlovat to, že jako jedinci nic nezmůžete. Zmůžete, bojujte dál a přeji vám, aby se vám další a další takovéto úspěchy v oblasti biologie hrnuli k vám přímo, abyste byli nesmírně dobří biologové, abych se s vámi možná za pár let potkal na nějakých konferencích. Nemusí to být na naší Ostravské univerzitě, ale na zoologických dnech, na botanických dnech, na mikrobiologických dnech, nebo na takovýchto typech konferencí, případně na světových kongresech. Děkuji za pozornost. Prorektor Ostravské univerzity, pan docent Pavel Drost. Já to tady mám úzké, snažím se hudnout a pořád mě to nejde. S Marošem závodíme, proto ten pokoj bude mít menší a mít vítězí. A řádám to jenom kvůli tomu, že mám dneska 60. narozeniny. Nyní mi dovolte představit další přítomné. Paní Radomíru Vlčkovou, členku Rady Moravskoslezského kraje a starostku městského obvodu Ostrava Vítkovice. Děkana Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity. Docenta Martina Kubalu, děkana Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Profesora Libora Jankovského, děkana Lesnické a Dřevařské fakulty Mendelovy univerzity v Brně. Docenta Milana Kellnera, děkana Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Pani magistru Dana Stoklasovou. A profesora Vítězeslava Bičíka, nestora biologické olympiády národní i mezinárodní z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Komise biologické olympiády, který je z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze. A
Anetu Libusovou, první místopředsedkyni stínem komitý Mezinárodní biologické olympiády z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Pana magistra Petra Šímu, místopředsedu Střední komise biologické olympiády z gymnázia Botičská v Praze. Eliáše, vedoucího organizačního týmu letošního ústředního kola z Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity. Docenta Jana Farkače, zmocněnce České zemědělské univerzity pro biologickou olympiádu z fakulty Ostravské. A pana magistra Jiřího Matuška, tajemníka ústřední komise biologické olympiády. Moderátor si musím potřít čelo, protože tyhle seznamy to dá zadat. A jsme v polovině, protože teď tu máme členy odborné poroty. Jsme tady měli jednou zmíněného pana profesora Jana Černého, předsedu poroty, ale potom zopakujeme. Ale teď už nic neobjevníte. Dalšími členy odborné poroty byla paní Alena Balážová, Lucie Buchbauerová, Lenka Čurnová, Albert Damaška, Jakub Hradečný, Karel Kodejš, Michal Mikák, Doubravka Požárová, Petr Šíma, Radek Vítek, Anna Hosousově a Stanislav Hosousově. A teď to máme. Je čas na nějakou pauzu v tom mluvním projevu. Státní hymnu Gaudeamus a fanfáry vám zahrála a zahraje žestové kvinteto fakulty umění Ostravské univerzity a zpívala Dominika Škrabalová. První hudební blok začne s Leošem Janáčkem. Je to trošku symbolicky vybraná skladba, jde o pochod Modráčku z dechového sextetu Mládí. Cítíte to mládí, předmládí Leoš Janáček a zahraje ho dechové sexteto fakulty umění z Ostravské univerzity. Je to vaše.
čem má Maroša, teď to funguje. Je to dobrý. Říkají, že ne, Marošovi. Další cenou je cena České společnosti entomologické za nejlepší řešení zoologické části určování přírodní. Cenu přichází předat docent Jan Farkáč, vědecký tajemník České společnosti entomologické. Ahoj, Honzo. No a tady to bylo teda hodně dobrý výkon, protože bonus se dalo získat 18 a ten člověk, který získal, tak získal bonus 17. A cenu si přijde převzít. No, to je pěkný. Ondřej Pelánek. Zeptal, protože to je knížka od tesařících Kanady a Aljašky. Nicméně je to žlutý publikace z Balkána, kterou už 100 let vlastně řeší. Děkuji za představení ceny a potlesk pro Honzu Farkáče. No. Půjdeme dál. Nyní bychom měli vyhlásit cenu hejtmana Moravskoslezského kraje pro nejúspěšnějšího účastníka z Moravskoslezského kraje. A tu, no, odkud jinu, že jo? A tu přichází předat paní Radomíra Vlčková, členka rady Moravskoslezského kraje. To je taková ta cena pro domácí, ale i to je důležité, protože ten patriotismus je věc, na které se staví prostě tahle země. Jako člověk musí znát to prostě u sebe a pak může dorazit až k tesaříkům do Kanady. Tak a tuto cenu získává Matěj Grubel. Za nejlepší řešení úloh praktické části a tato cena bude také předána jindy při slavnostním ceremoniálu v prosinci letošního roku v Praze. Oficiální pozvánka bude ještě zaslána poštou. A tuto cenu získá Jiří Janoušek se ziskem 64 bodů z možných 75. Setkání na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy se všemi těmi, kteří se účastnili všech mezinárodních soutěží za Českou republiku ve všech těch oborech, jako biologická olympiáda, ale třeba fyzikální, matematická, byli tam technici, informatici, jazykospitci, bylo to úžasné. A Jirka, ty se umístil na několika olympiádách, jako poměrně vysoko, nebo jsi byl dokonce na dvou olympiádách jako účastný, že jo, jako mezinárodní. Mladí genové. Ale to byste taky vlastně, takže tam vidí se to, jak to dopadlo v tom pořadí za malinkou chvíli. Nicméně já jsem ty, kteří se zúčastnili na dvou mezinárodních olympiádách různých, tak jsem je pozval do Říčan a ještě je tam rest. Ale připravujeme to s paní místostarostkou, která má na starosti školství, tak jsme se o tom bavili zrovna včera, kdy jsem jí to vytkl, že to ještě nezorganizoval. Ale dojde k tomu do konce školního roku. Tak a nyní cena poroty. A tu přichází předat.
poprosím pana profesora Černého do provodu pana magistra Petra Šímy a cenu porty si uvedou sami a ještě Lucie Bauerová. Tak, pojďme na kluče. Děkanů českých vysokých škol s přírodovědným zaměřením, a to úspěšným řešitelům, eventuálně řešitelům ústředního kola biologické olympiády. A budete také mít možnost reprezentovat Českou republiku v mezinárodní biologické olympiádě, do níž je dnes zapojeno více než 60 zemí světa a jejíž letošní 30. ročník se koná v červenci, nedaleko v maďarském Segedu. Přímou účast má zajištěný vítěz tohoto ústředního kola biologické olympiády a o dalších třech soutěžících a náhradníkovi se rozhodne v průběhu přípravného výběrového soustředění před mezinárodní biologickou olympiádou, které se uskuteční 17. až 24. května na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze, kam postupí 12 nejlepších z vás. No a malinko je před námi vyvrcholení dnešního večera, vyhlášení absolutního pořadí. A ještě předtím hudební blok číslo 2. A je v tom zase symbolika, protože člověk, který následující skladbu napsal, taky napsal 19 letech. Byl stejně starý zhruba jako vy. Tím malým geniem byl Wolfgang Amadeus Mozart a teď uslyšíte dvě věty z Divertimenta et Dur a zahraje ho dechové kvinteto fakulty umění Ostravské univerzity.
přírodu viděl teda trochu méně. Mladý Amadeus to určitě komponoval s nějakým úmyslem, jak jsem spíš viděl nějaký taneční večírek a nějaké rozvěrné dívčiny. No a i to patří k mládí a pěnu. Tak, pojďme tedy nejdříve k vyhlašování úspěšných řešitelů úloh ústředního kola. Já bych poprosil, tady se teďka dělá prostor pro předávání vlastně cen a pan fotograf mě požádal, když tak já ho požádám, aby přišel sem, protože každého z vás by se rád vyfotil a bude to trošku takové, řekněme, organizačně zvládnutelné, ale budete muset udělat několik úkonů. Jakože se třeba na něj podíváte, jo? Postavíte se, můžete, vážený kolego, ukázat, aby se měli naši aktéři tak postali. Třeba takto. A podívejte se na pana fotografa. Nemusíte se dívat přímo do objektivu. My když třeba je TT nebo nějaký vyhlašování cen, tak oni ty fotografové v tom chumu se předhánějí jako a na mě se podívej, na mě to tady nemusíte, je to jednodušší úloha, ale doufám, že ji zvládneme. Stačilo to takhle? Jo, dobře, děkuji, teď jsem byl požádán, aby to operativně vyřešil. Tak, nyní půjdeme k řešitelům, kteří se umístili na 15. až 36. místě. Budou se vyhlašovat abecedně, nepůjde tam o pořadí a na to vyhlašování potřebuji ještě také ty, kteří budou předávat ceny. Poprosil bych prorektora Ostravské univerzity, pana primátora Ostravy a předsedu poroty. Pojďte prosím, pánové, sem. Připravení. Pane fotografe, je to dobrý, jak nám pustují? Tak. Takže 15. a 36. místo a abecedně začnu od A, když se to počítá jako podle toho příjmení. Anna Boháčová z gymnázia Chotěboř. Velký potlesk! Anna má svátek v létě. Anna Boháčová krásně zvládla to na jedničku. Další, kdo sem přijde, je Michal Dvořák z gymnázia Jirovcova v Českých Budějovicích. Dalším oceněním bude Klára Hejnová z Městského gymnázia v Úpici. Kláro, pěkně. Půjdeme dál. Dalším člověkem, který se umístil na 15. a 36. místě, je Michal Horáček z gymnázia Masarykovo náměstí v Šumperku. Králové. Tak, Kateřino, hezky s úsměvem, protože ten seznam je neobyčejně dlouhý, tak já teďka přemýšlím, čím by ho tak jakoby předělil. Já jsem teďka nedávno poslouchal vlastně proslov Davida Attenborougha, který měl docela zásadní informaci, která možná vás jako biologie nepřekvapí, ale mě to totálně zdrtilo, že 96
40% veškeré masy savců na planetě Zemi, 96%, to je drtivá většina, tvoří lidé a zvířata, která slouží pro jejich konzumaci. Zbylá 4%, jsou sloni, žirafy, všechny to znáte. 70% veškerého objemu ptáků tvoří zase domácí zvířata, kuřata pro potřebu člověka. Tak jsem si řekl, že přestanu chodit do KFC. Vedle radnice nás udělali takový vegetariánský zařízení, který je podobně konzumního charakteru. A normálně řekl jsem si, že to maso jíst nebudu, protože se s tím musí dělat. Je tady někdo, kdo bude následovat Vladimíra Kořena v tomto počinu? Jdeme dál. Dalším člověkem, který se umístil na 15. a 36. místě, je Anna Křečková z gymnázia Žďáru nad Sázavou. No a my půjdeme dál. Martina Nehasilová, Dvořákovo gymnázium a střední odborná škola ekonomická Kralupy nad Vltavou. Další oceněnou bude zase Martina, tentokrát Pěničková z gymnázia příspěvkové organizace Ubalvan Jablonec nad Nisou. Alžběta Povštulková z gymnázia Votičská, Praha 2. A další oceňujeme zase dívka, zase začínající na A, tentokrát to ale bude Aneta Pouková z gymnázia Tešku náměstí v České Třebové. Krásný úsměv, to bylo jako modelka. Já si zase musím odpočinout nějakou hrubočkou, když z KFC jsem neuspěl. Fakt jako chodíte do KFC, to má ještě jako ten palmový ohled, to je taky jako, no. Tak jinde, sekání zahrady. Milujete anglický trávníky? Nemilujete, že to je důležitý. Taková záležitost, to já jsem zahodil sekačku, respektive nechal jsem ji zavřenou jako v kůlně a chystám se nesekat. Ušetřím čas a bude to dobrý, ale pro pana primátora u nás teďka frčí květnatý loutky. Normálně si lidi v rámci participativního rozpočtu dali projekt, že chtějí, abychom i uprostřed města v parcích nechali rozkvést loutky. Chystáte něco taky takového? Máme taky už tři. Máte taky. To je pěkný. Půjdete do květnatých luk místo greenů? Řeknete to svým rodičům, jako tati nesem, kde je dobrý. Tak tady jsem uspěl. Dobrý, to zaslouží potlesk. Tím je člověk, který přijel z gymnázia Ostrov, Jan Procházka. Ostrov nad Ohří? Je to Ostrov nad Ohří? Specialista na hady, že? Tam jsou krásné lokality na užovky podplavatý, stromový, obojkový, sem tam zmije, nádhera.
Tak, další oceněnou bude dívka Denisa Průčová z Biskupského gymnázia. Krásně. Zvládají úplně perfektně to focení. I další bude dívka a taky začíná na D, její křesné jméno. Jde o Danielu Reitrovou. A naše hodní přehlídka bude pokračovat, protože další bude zase dívka. Linda Rucová z gymnázia v Kontově. Tak, krásná fotografie. A teď jdeme na chlapa. Tadeáš Serafín, gymnázium, příspěvková organizace Československých dobrovolců Teplice. To slyším rád, protože pokud to nevíte, tak v Teplicích jsem se narodil, na gymnázium jsem chodil, tak mám mám tam prý i pamětní desku, je to tak. Což jsem nedělal jako žijícím, že jo? No to udělali na schvál. No popojedem k dalšímu oceněnému. Johanka Straková z gymnázia a střední odborné školy v Rokycane. Tadeáši ze Standou Hotel, už jsi se viděl, jste probírali nějaký vás. Vysílal. On tak jako pracuje nedaleko v Ústecký zoo, takže jako dobrý navštívit hlavně tu petici. Já tady už mám zase předěl. Teďka jak jsou takový ty klimatický akce středoškolský, tu se zúčastním. Jako nechci vás jako hecovat, ale jako je to docela důležitá záležitost. Jako u nás v Teplicích na Vipu jsme to měli hodně živý. Tam v roce 1989 byly ekologické demonstrace a pro mě ta středoškolská aktivita teďka, co se týká ochrany životního prostředí, to je takový jako pohled do minulosti, že se mě to vrací a středoškoláci tam patřili opravdu k takovým hybným silám. Protože přeci jenom my staří jsme takový svázení těma povinnostma, rodina a tak. A vy máte energie dost, tak no, jdeme odbízet. Jdeme k dalšímu oceněnému z 15. na 36. místa. Sára Štráchalová, Biskupské gymnázium. Šimon Tesař, gymnázium Tomáše Garrigua Masaryka, Ústí nad Orlicí. Potles energii určitě cítí na dálku. Půjdeme k Veronice Voltrové z gymnázia v Tachově. Veronika zvolila výraznou modrou barvu, slušivou. Velký potlesk pro Veroniku Voltrovou. A ten potlesk se promíná k dalšímu oceněnému, kterým je Matěj Hrubel, Vítevou gymnázium Ostrava.
A další ocenění bude zase Kla a ten další zase. A už jsme u Z. Marek Zajíček, medailon gymnázium v Opavě. Martin Zavřel. Tak pěkný. Martin Zavřel nám to zavřel. Nic si z toho neděli dělá horší jméno. A jako stal jsem se třeba patronem stromu roku. No, ale beru to, jako já si myslím, že omen, omen, jde to k sobě tak nějak patří. Tak a teďka jdeme těm úspěšným řešitelům. A to jsou ti, kteří se umístili na 14. až 1. místě. A tentokrát už to vezmeme po pořadí. Takže 14. místo. Jak to udělat? Mě taky takhle prochlákli cenu dopředu. Takže potlesk patří Radku Hlaváčkovi z gymnázia Pardubice. Ceny. Nezapomněli jsme na ceny, které jsou 14. místo. Není to tohle? To si vezmu až potom. Máš tady pod stolem cenu. Tak, místo 13. Ještě to neukazujte, až ukážu. František Lavla, Slovanské gymnázium Jiřího Stejna. Zemědělců, kolikrát oni používají tu chemii,
tak někteří na některé plodiny až 15krát do roka. Jo. A je to úplně neuvěřitelné a je úplně jedno, jestli je to žlutá řepka nebo zdáte je zelený obilí. Ale ty šedé lány, které vidíte, působí zeleně, tak oni bojují ty zemědělci za to, aby tam byl jenom jeden druh. Oni nebojují za to, aby jich tam bylo víc. Zajíc špatně, plevel špatně, brouk špatně, plíseň špatně. Víte, co jsme udělali v Říčanech? To je taková inspirace. My jsme normálně některým zemědělcům ty pozemky vypověděli. Protože to si zkuste jako ve vašich městských částech jako spočítat, kolik máte plností a kolik vám to nese. Ono za hektar to dělá 1000 korun za rok. To jsou velký peníze. A když to vypovíte a vysadíte tam třeba květnatou nebo nějaký remíze, tak je to nejrychlejší způsob, jak ty širý lány aspoň trošinku biologicky dostat na vyšší úroveň. To je pak kořeva, před 10. místem. tak jo, tátovi vysvětlit mý chemie, zajíc dobrý. Tak a 10. místo. To půjde, tady mě chybí tvrdí i hádám, protože to město se jmenuje Polička, takže pokud to je to Poličky, do gymnázia Nábřeží Svobody, Jan Turis. A vidí to, kolik se toho tam válí.
Nevím, kde se to všude bere. Jaká rada s tím? Máte, pane primátore, na to nějaký speciální v Ostravě, v Fintech, jak motivovat obyvatele? My teďka, víte, strašný peníze se utrácejí za reklamní předměty, které se rozdávají na radnicích. A my jsme přišli teďka s takovou věcí, že dáváme kelínky na vícero použití na kulturní akce. Takový chceme dělat, dávat sáčky, teďka to soutěžíme, aby lidi, když jdou do samozřejmě nebo do supermarketu nebo hypermarketu, tak aby to nedávali do těch pytlíků, aby si to prostě měli do pytlíku na vícero použití, aby to fungovalo. Tak to taky prosím podporujte a aby bylo na ty druhy. Ono mezi těma plastama se asi nedobře úplně žije, což je na Facebooku. Máme také sadu tašek na více použití s těmi sáčky uvnitř na zeleninu, ovoce. Jste dobrý, to je potlesk pro Ostravu. Protože Ostravu to je, jako my to teprve soutěžíme, my už to máme, tak jako klobouk dolů. A já se pak zeptám na nějaký typy, jak to funguje, jak to rozdáváte, co na to ti, co to dostane. Ale teďka jsme tady vlastně kvůli tomu vyhlašováni, takže pátý místo. Můžu se podívat, co nahoru byl tady ještě tu cenu nedostal? Pane, to se to zdroží. Jeden z vás vyhraje. No, pátý místo. Je to takové město na severu. Jo. Ale oni, i ty doly můžou mít v sobě jako půvav, protože ta krajina po těžbě, sami víte, jak to obsazují různé druhy a ta sukcese, než tam nastane, jak je to vzrušově logický pro žabičky, ptáky, rostliny. No, páté místo poputuje do Sokolova, Kateřina Červánková. V Kostelci na Černým lesi a v Praze a v Říčanech nic. Už nám z toho
vyskl potok a museli jsme zachraňovat střevy potoční, protože v Rokytce tam máme vlastně nejbližší lokalitu, jednu z nejbližších lokalit ku Praze se střevy potoční, to je taková malá hezká rybička, cindelátko, co tam ale. Tak logistický centra se zelenou střechou jsou lepší. Já napínám, že třetí místo, druhý místo, první místo. Můžete postat tím, kteří ještě ceny nedostali, jak se na vás podívám, protože to jsou nejlepší z nejlepších. Zaslouží potlesk. Já vám to aby to nepřišlo líto, protože budu muset vyhlásit místo třetí. No, to bude dobrý. To bude dobrý, protože vlastně tady máme dva účastníky z gymnázia Budějovická v Praze 4. A jeden z nich je třetí. A je to Vojta Brož. Ty mikroskopy a ten Olympus, ten dodal asi puťáky, předpokládám. Už to máte, už to tam je. A tak to mě začalo bavit. To má ještě jednu rovinu. Tak půjdeme ke stříbrné příčce. No a bude to slečna Kateřina Persániová, gymnázium Hlavní. Mám tak.
Teď bych rád na podium pozval paní doktorku Lenku Libusovou, první místopředsedkyni Steering Committee NBO, která je vedoucí delegace. Byl představen, o co jde? Já jsem právě rozdal maďarskou konverzaci. Myslím, že letos to bude v zemi, kde se nikdo z nás přirozeně nedomluví, takže všichni soutěžící, kteří postoupí do Maďarska, budou mít domácí úkol, aby se za nás domluvili. Přeci jenom jejich centrální nervový systém ještě plastičtější než ten náš, jak se naučili letošní brožurce, takže to je součást letošního. To je dobrý dar, maďarština je strašná. To je jako mongolština. Ta se ještě navíc píše na zvuku. Tak, nyní bychom měli udělat jeden z kroků, který se týká vlastně toho budoucího kola. Celostátního kola biologické olympiády, a to je předání štafety ústředního kola biologické olympiády. Teď bych tam pozval na podium z mocnice České zemědělské univerzity v Praze pana docenta Jana Farkače, prorektora Ostravské univerzity pana docenta Pavla Trosta a děkana Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého pana docenta Martina Kubala. Ke kterému dochází vlastně každoročně. Co můžeš to popsat? Můžu. Je to dřevěný výrobek, na který přišli na Mendelově univerzitě Lesnické fakultě v Brně, že by bylo hezký si něco předávat. Aby jsme tím donutili i nového ordinátora přijet na výsledky nebo na vyhlášení té minulé olympiády. No už je to pár let, co se to takhle děje. Takže v tu chvíli bych poprosil pana prorektora, aby symbolicky tohleto, tu štafetu předal panu děkanovi do Olomouce s tím, že bude mít roční povinnost o to pečlivě se starat a na příští olympiádě, jak na zahájení, tak na zakončení se s tím dostavil. Kreativec, takže já jsem si myslel to, že každý rok by se mohla tady ten útvar nějakým způsobem nazývat. Vzhledem tomu, že letos to bylo na Ostravské univerzitě, kde velkým centrálním motivem naší špičkové excelentní vědecké skupiny jsou chloroplasty, tak já jsem přidal chloroplast. A je teď na Palacké univerzitě, jak ona si nazve tady tento útvar, podle nějaké jejich klíčové aktivity v biologii. A já slibuju, že na Palacké univerzitě tento balován poneseme celý rok statečně a pokusíme se zorganizovat příští rok to celostátní kolo při nejmenším stejně zdařeno jako to zvládli kolegové z Ostravy. Ještě k tomu dodal jednu věc, možná jste si všimli, s Olomouce si to všimli všichni, že chybilo logo jejich univerzity a fakulty, tak bych se chtěl za to omluvit. A panu děkanovi předal ty tesaříky, protože tesaříci jsou pro Olomoucký kraj významné jméno. Díky vám, pánové, že tady si udělal tesaříky kanadské. I když tady bych měl taky takovou poznámku, určitě pan primátor nebo pan starostka, hospodaříte v lesích a teďka problém tesaříka alpského, což je jako záležitost, která se vás asi vlastně netýká, protože
ten žena má bez dřezu, ale oni všichni vlastně to dřevo strašně rychle odvezou z toho lesa. A ono to tomu hmyzu moc nepomáhá. A kor tomhle ohroženému druhu, který je chráněný Evropskou unii, necháte v lese nějaký dřevo, i když to už sežral kůrovec. Ale pro ty další organismy je to moc, moc důležité, aby tam, a nejenom pro hmyz nebo pro ptáky, aby měly dokumit stromy, ale i pro to, aby tam zůstávala ta biomasa pro další strom. Jsem takový chytrý kořník. Aktivistické. Já jsem byl jako naladěný, já jsem poslouchal celou cestu těch několik set kilometrů rádio a říkal jsem si, že vlastně, co tam zaznívalo za zprávy o té přírodě. A zaznívala tam jediná, která se opakovala, a to, že vyhynula jedna velká kolonie tučňáka císařského. To bylo v hnízdiště, kde bylo 25 tisíc každý rok. A teďka v důsledku tání ledu, tak se ti tučňáci tam vytratili během dvou let. Ta kolonie zanikla, což nebyla jakoby zpráva pozitivní a my s tím nic moc nemůžeme dělat. A já, když jsem dával ten rozhovor do toho blesku, jak mě nazvali tím tygrem silnic, tak já jsem jim tam říkal přesně to o tom Etenborovi, o těch plastech, o těch, myslíte, že to tam dali? Nedali, tak jsem si řekl, že to dám tady já. Takže to máte plnýma lopatama. Vážení přítomní, děkuji vám, že jste svou účastí podkrali významnost této chvíle a sledovali ocenění nejúspěšnějších biologů školního roku 2018-2019 v naší České republiky. Opravdu jste tím výkvětem, tak si toho važte a bojujte dál. Na samotný závěr mi dovolte ještě předat slovo docentu Janu Farkačovi, který mě požádal, bych mu dal prostor k závěrečnému slovu. Děkuju, vážení přítomní. Je tady dáma, která si s tímto ústředním kolem prožila ledacos. Aby vzpomínal jenom na dobré, tak jsem se rozhodl, že jí připojím jenom to dobré a poprosím jí, aby na to příkoří, který se jí stalo, aby na to zapomněla. Nestojí to za to. Poprosil bych magistru Aničku, jestli by se mohla přijít. Která to bude? Anešku, pardon. Danu Šafářovou, která bude připravovat jistě svědomitě
příští olympiádu se svým týmem a nepochybuji o tom, že se jí to podaří, jako se to podařilo kolegům na Ostravské univerzitě. A ten smutek, ten pramení z toho, že když jsem tady znovu viděl fotografii svého vynikajícího kamaráda Honzy Stoklasy, který už 15 let mezi námi není, ale stále nám tady chybí. Byl to vynikající metodik a didaktik biologie. A není taky mezi námi Tomáš Soukup, který udělal hrozně moc právě na poli těch mezinárodních biologických olympiád. Já si vzpomínám živě, jak jsme na zahrádce na Hané s Honzou Stoklasou chystali jednou úlohy pro národní olympiádu, podruhé na mezinárodní olympiádu, na tu první. Ta první mezinárodní olympiáda byla v Olomouci. A musím říct, že potom druhá se uskutečnila v tehdejším Sovětském svazu a tehdy team leader z Řecka vzal ten putovní pohár, zvedl ho nad hlavu a řekl, my jsme země olympiád, my uspořádáme tu třetí. A pak zmizel Sakellaris, tak mi to jeho jméno utkvělo v paměti, a zmizel i pohár. Tehdy přišel telegram do České republiky, do tehdejšího Československa, a my jsme věděli, že když nebude tady třetí olympiáda, že nebude čtvrtá, desátá až ta současná. Tak jsme spojili síly Praha, Olomouc, Bratislava a třetí olympiáda byla v Popradu pod Tatrami a dodnes je velmi pozitivně hodnocena. Takže já myslím, že vám, milí studenti, se chce z celého srdce popřát, abyste na té mezinárodní olympiádě to kvarteto uspěli tak, jako to dělali vaši předchůdci, Česká republika je na tom pořád dobře. No a vám všem ostatním přeji opravdu úspěšné vysokoškolské studium a potom hodně úspěchů v praxi. Děkuji vám. No a pro mě už to konec konců teďka končí, že, pane profesore, takže vy pomalu půjdete na pohodu, já se rozloučím, shrnu tu svou snahu dneska nesekat květnatý louky, uklízejte plasty z přírody, kde můžete zasaďte strom, pomozte nám s těma 10 milionama, potřebujeme to, a pořádně se učte, ať je to čím dál tím lepší z hlediska toho poznání. Tak, konec. Vladimír Kořen se s vámi loučí a předávám slovo panu profesoru Janu Černému. Přespával jsem Eliášu a s Markem jsme se vrátili někdy nad ránem. My
myslím, že Aneška už tušila, co se stane, že jsem s ním odvolal budoucí kolo, ústřední kolo biologické olympiády, a že podstatná část organizační práce spadne jako vždycky na ní. Teďka se nechci dotknout Marka Eliáše, kterýmu tady chci nesmírně poděkovat. Letošní ústřední kolo biologické olympiády mělo nejenom jejich rodinnou konstelací nesmírně takové pro nás rodinné prostředí. Já se k tomu ještě dostanu. Teďka, když jsme zmínil Anešku a Marka, tak bych chtěl zmínit to, že tady byl pojmenován Vítek jako jeden z otců zakladatelů biologické olympiády, nejenom české, ale mezinárodní, a tady byl pojmenován Honza Stoklasa jako otec zakladatel české a mezinárodní biologické olympiády. Ale ani v tomto případě to nejde bez člověka, kterého bych nazval kmotrou biologické olympiády, toho, který je v pozadí a který pomáhá. A tím je Dáša. Myslím si, že 50 tisíc by se jich na zahrádkách našich městeček a měst určitě našlo. Takže s tím zkuste přijít do domu a říct, mami, tati, konec modrých kapliček, jdeme do bažinky. Takže, každopádně, jako už několik let mám tu smutnou pověst.
tou smutnou povinností je prohlásit tu střední kolo aktuálního ročníku, v tomto případě 53. ročníku, za ukončené, tím pádem za ukončený celý ročník. Měli jsme téma mládí, některých někde bylo napsáno mládí vpřed, bylo to jedno z hesel letošní olympiády, mládí letos dostalo myslím docela dobrou šanci na úspěch. Tím, že vlastně končí letošní ročník jako každý ročník tady na ústředním kole, tak končí možnost účastnit se biologické olympiády pro celou řadu z vás. Letos jsou dvě třetiny z vás, už nebude moc soutěžit biologické olympiády. Neplačte, buďte rádi, že vám Česká biologická olympiáda zajistila 8 pro řadu z vás. 8, pokud nešťastných, tak zajímavých let, kde jste mohli se setkávat zajímavým substrátem pro přemýšlení a pro svůj intelektuální rozvoj. Takže loučíme se s vámi, řadu z vás známe skutečně celých těch 8 let a máme radost z toho, kam se to dále. Nic ale nekončí. Tímto okamžikem nám vlastně začíná 54. ročník biologické olympiády. Už tady byl předán putovní dřevěný balvan. Byl předán do Olomouce na Přírodovědskou fakultu, kde bych měl místním genetikům jednu velkou prosbu. Je zde jedno z nejlepších sekvenačních pracovišť. Prosím, zjistěte, z jakého stromu to je. Myslím, že to je stále utajená skutečnost a v Olomouci by na to mohli přijít. To znamená, letos jsme měli zde mimo jiné různé sekvenovace techniky. Myslím si, že to můžou Olomouci vyzkoušet, mají tam celebrity dostávající se největší podpory. Můžete to, jestli to můžou navrtat, já myslím, že bych to nevrtal, ale je možné, tam je prasklina. A do té praskliny je možné nějakou biopsy, jo? Tak to na tom se domluvíme, na přesném technickém provedení. Každopádně 54. ročník je před námi. Měli bychom zaujmout těch, kteří budeme pokračovat, nějakou pózu obranou. Nebojíme se, ale téma je obrana. Téma je takové, že zase bude korektní v tom smyslu, že zahrne všechny možné facety přírodovědného a biologického oboru, takže se ti, kteří budou pokračovat, mohou těšit na celá zajímavé, ale velice náročné téma. Takže kromě toho, že máme tady tuhletu informaci, tak vás už dnes můžu pozvat na téměř za rok. Na 23. dubna v Olomouce na slavnostní vyhlášení ústředního kola. Takže tím je jasné, že příští ročník biologické olympiády se určitě uskuteční. Věříme, že bude stejně úspěšný jako ten letošní. Letošní ústřední kolo bylo skvělé. My jsme se tady jako porota cítili v rodinné atmosféře, cítili jsme se opečování, cítili jsme se, že cokoliv nás napadlo, tak bylo téměř splněno dřív, než nás to napadlo, to znamená, že nás vlastně ani nic nenapadalo. A prostě chceme moc poděkovat organizačnímu týmu, všem, kteří se napadlo, nebyla to jenom Aneška. A jestli můžu poprosit místní organizátory a pomocníky, jestli by vstali, aby byli vidět a všichni na ně viděli. Dáme. S překvapením, abych nikdy nevěřil, že můj pohled z té nebude tak zelený do všech stran a že v zoologické zahradě zažiju zážitky, které jiná zoologická zahrada na světě nenabízí. Svým způsobem originální a nesmírně progresivní kvalitní. Takže Ostravu děkujeme, Moravskoslezský kraj děkujeme též a těšíme se na další ročník a Olomouc má před sebou velkou výzvu.
Thank you.